Ein Kesselbuntes. Co je Ein Kesselbuntes? Ty nevíš, co je Ein Kesselbuntes? No. Jo, vlastně ty jsi byl kterou v Americe, když tady prčel. Ein Kesselbuntes. Týden se s týdnem sešel a to znamená, že tenhle víkend byla velká cena v Mugello, Gran Premio di Italia. Vždycky taková jako velká událost, spousty desetitisíce žlutých vlajek, žlutých triček, Itálie šílí. A i když Rossi dojede poslední, bouřej se ploty, no ale tomu tak nebylo. Ono je možná dobrý, že tam zakázali ty diváky, protože by žádný Valentino Rossi fanoušek ani nepřišel už letos možná. Ale. Každopádně ten pohled jako byl docela smutný, právě jak jsi to jako popsal, že to tam bylo vždycky opřipaný, že těma žlutými vlaječkama. Na konci závodu všichni tam přihlazí ty ploty a naskákali na tu dráhu a bylo to takový prostě jako živý. Mm. Simon Krafel říkal, že vždycky týmy museli po konci toho závodu hodně rychle všechno zamašlovat, zavřít boxy, protože by se tam jinak nahrnula jako parta Italů. No. Rozkradli by to tam do bezvědomí, rozumím. No samozřejmě smutnou náladu, smutnou náladu toho, že tam nebyli fanoušci, ještě umocnila samozřejmě ta nešťastná událost, která se stala v Moto3kách. Všichni o ní víme, my bychom to asi neměli nějak moc jako rozpatlávat, i když budeme muset, protože média nepsala o nic moc jiném, než právě o té události, o té smrti toho mladého jezdce Jasona. Vlastně místo toho, aby se jezdců ptali na to, jak jako probíhal ten závod, nebo jak dopadl ten závod, tak jako většina těch otázek byla směřována spíš na to, jako jestli vůbec měli startovat, nebo neměli startovat a jestli si myslí, že to jako bylo poho. A tak dále. Nicméně jako mně se nejvíc asi je sympatický mě je názor vlastně většiny toho jezdeckého pole. A to je ten, že vlastně bylo spoustu důvodů pro to jako nejet, ale taky spoustu důvodů pro to jako jet. No ve finále prostě ty váhy, ty misky byly celkem jako vyrovnaný ve finále. A ono by to jako takový prostě závodění je, no, asi s tím musíme smířit. Já jsem celkem přesvědčen, že každý z těch závodníků, když by jako se tam posmrtně mohl na to dívat, tak by se vlastně divil, proč se jako nejezdí, protože vlastně oni to všichni mají v krvi tady tohleto a že to je vlastně jako jejich práce a že by asi nechtěli, aby se kvůli ním smutnilo. Jeden italský novinář to řekl tak, že buď přestaneme brečet, nebo přestaneme závodit. Že si jako musíme vybrat jako jedno z toho. Nicméně závod se jel. Nicméně ještě já k tomu měl poznámku. V roce 69 při německé Grand Prix se taky stala smrtelná nehoda. Byl to Bill Ivy, doufám, že to jsou správně to jméno. A jako tam to bylo, tam to udělali tak, že normálně na to místo, jako kde on měl startovat, normálně byla jako položena jako kytice květin na ti závodníci, protože startovali ten závod v téhle situaci. No. Což by ještě jako umocnilo, si myslím, že tu náladu, ale jak se říká, jelo se, spousta těch jezdců říkala, že se možná jet nemělo, ale vlastně všichni nasadili helmy a závodilo se. A závod to byl zajímavý. Závod to byl zajímavý. To? Už od raných začátků. Už raných začátků, no. Pokud myslíš, že zrovna ten nájezd Bastianiniho do Zarka, tak to bylo velice zajímavé. To jsem byl z toho maličko v šoku, hnedka, když jsem to měl, co se prvo mohlo stát. A pak to bylo ale celkem jako jasné, co se stalo, protože to už jako jsme si zvykli vídat, že jezdci předtím, jak najíždí vlastně na tu cílovou rovinku, nebo dejme tomu v půlce ty cílové rovinky předtím, než dojedou na ten svůj startovní rošt, tak potřebují zahřát brzdy, jo, aby byli v optimální teplotě do startu první zatáčky. Přesně, staví to na přední, prostě hodně agresivně brzdí. No a to byl vlastně případ Gio Zarca, který tady tohle dělal, což se normálně běžně děje, dělává se to. Nicméně Bastianiniho to překvapilo, protože to začal dělat relativně hodně brzo, nebo on to nepředpokládal, že už prakticky hned za výjezdem z té poslední zatáčky už Zarco začne tady tyhle manévry provádět. Bastianiniho to odstavilo ze závodu, že jo, protože motorka rozbitá, vybuchl mu airbag, prostě spláskl na tím ruce, šel mimo. A Zarco měl rozbitej zadek motorky. Doběhnout jako, že jo, do boxu pro druhou motorku a už. Nezvládl to. Zarcovi rozbili zadek motorky, to potom bylo vidět jako po závodě, takový to jejich nadutý ten tu zadní podsadadlovou část, tu krabici černou, kde tak. Nikdo pořádně neví, co tam mají, jenom vždycky spekuluje, co by to tak mohlo být. Tak. Tak tu měl rozbitou, nicméně asi ho to moc v tom závodě neovlivnilo, nebo respektive neslyšel jsem, že jako kdyby to rozbitý neměl, že by jako vyhrál, nebo že by měl tu rychlost jako rychlejší, nikdo se k tomu nevyjadřoval. Taky si nemyslím, že by to byl nějaký zásadní problém pro něj. Nevrátíme se ještě přece jenom k jedné zajímavé události v kvalifikaci, která by možná stála za řeč. Počkej, myslíš tvého nového oblíbence? Mého nového oblíbence. No zajímavá situace se stala, protože přátelé, tak jak jsem si
začal, řejmě tomu, jako vpouštět sympatie pro Marka Márqueze zpět jako pod svou kůži a mluvil jsem o něm spíš jako, řekněme, pozitivněji, tak to, co předvedl teďka jako v té kvalifikaci, a to vyžaduje jako hodně velkou hroší kůži. Jakože já bych to nedal. Kdyby tam na mě Vinales takhle jako řval, že jako co to dělám, až se s ním zajet do boxu a dívat se prostě jako na tu motorku. Takhle, zajímalo by mě, co kdyby to udělal třeba jako Millerovi, jo? Nebo někomu jinému než Vinales. Protože Vinales je takovej dobře, neřekl bych o něm úplně, že je člověk jako, jak bych to řekl, stabilní. Extrovert. Ano, jo? Ano. To znamená, že prostě, když tohle zkusíš něco takhle na Vinales, tak jako asi nečekáš, že bude nějaká velká přenáhlá reakce zpátky. Což teda je pěkně srabácký od Marka, no to je nevadí. Ale kdyby to zkusil třeba Millerovi, že? Tak jako já si myslím, že ten by normálně jako Miller, jel. Tak jako, že by normálně jel. Že by normálně jel, že by, tohoto jako, že by to jako neřešilo. Že by to jako neřešilo, jo? No. Tak no. Bych si myslel, že by jako na ty dráze normálně fakt regulně zastavil a šel z toho sundat třeba ty motoriky, to Márqueze. Ne? Samozřejmě oni říkají, že tato strategie je v některých případech jako nutná. Ona Markovi vyšla jenom mezi tou kvalifikací 1 a v kvalitě 2 už to jako kdyby nezajel. A Maverick by býval zajel, jako by se dostal do Q2. Kdyby on ale nepokazil to zadní kolo, poslední kolo, s čímž už Marc Márquez neměl moc jako společného. Marc prostě přebrzdil nějaký bod a vyjel Maverick, vyjel z dráhy. Takže chápu, byl jako rozhozený a tak dál. A teď mě se spíš zajímá, jako co byl jako účel tady ty jako psychologický hry, jo? Upřímně, nechat se vytáhnout, být upřímně, jako v tom slipstreamu, že jo? Tak jasně, takže získat buď jako výhodu, anebo jako, jestli to byl účel jako rozhodit vyloženě Vinalese, jestli spíš, víš co myslím? Jo. Jo, jestli chtěl jako rozhodit konkurenta, nebo sám, jestli chtěl získat tu výhodu, asi chtěl sám získat tu výhodu. Nicméně jako brát to jako nějakou psychologickou hru ze strany Marka Márqueze, já si myslím, že spíš jako on potřebuje toho psychologa, jako Marc Márquez, než jako aby se pokoušel jako takhle jako vystresovat jako ostatní jezdce, protože jako zase pád, řekněme si, že tomu pádu se jako mohl vyhnout, bez toho prostě, aniž by ty zatáčky vyjel, jak s ní vyjel, protože to bylo jako celkem jako logický, co se tam stane, tam prostě stačilo mu klapnout, jo. A za každou cenu se zase tlačit dopředu v druhém kole, snad to bylo, nebo v druhém kole? Bylo to v druhém kole, jo. No, myslím si, že to tam bylo dvojí. O Vinalesovi se mluvilo, jakože má našlápnuto na pole position, to znamená, že jako se to tušilo. A proto si ho Marc Márquez, podle mě si ho nebral jako Vinalese, že by ho chtěl jako rozložit, ale prostě vybral si nejrychlejší motorku, která ho potáhne. A zrovna to vyšlo tak, že byl v boxu, možná, že to mohlo padnout na Quartarara, kdyby se tam nějak potkali, ale ten vlastně Q1 nebyl. Tam je trapnej ten moment, kdy jako celý ten Honda tým drží tu motorku toho Marka. On sedí v boxu a oni to zrovna natáčeli, kdy mu jako ukazovali ještě ne, čekáme, zahříváme, zadecháváme gumy. A pak vlastně on vyjel, že jo, Vinales, a on se za něho zařadil, no. No nevím, jako, takhle, proti pravidlům to jako není, jo. Ano. Neexistuje žádný pravidlo, který by tady tohle zakazovalo. Nicméně, řekněme si sami, jestli bychom něco takového jako chtěli v MotoGP vidět. A v poslední době to vidíme relativně často. A i tady v této kvalifikaci se to stalo. Stalo se to Pekovi Baňajovi, že jo, za kterým se takhle vyvážili asi 3 nebo 4 jezdci. Udělal to Zarco, který se takhle pověsil, myslím, za Millera, nebo taky právě za Baňaju. A ty jo, zrovna i Miller říká, že tohle to není pro to dosažení toho nejrychlejšího kola jako tak zas důležitý z hlediska jako slipstreamu nebo něčeho, že by se za ně schoval v tom větrném pytli, ale že prostě se necháš vytáhnout tím jezdcem, a nevím, jak to jako říct líp. Že za ním jako jedeš rychlejš. Nicméně, čím dál více mluví o tom, že v MotoGP, stejně tak jako v těch nižších kubaturách, vlastně vyhrává závod ta kvalifikace, nebo minimálně jako ty přední příčky. Že prostě, jakmile nejseš v Q2, tak se zázrakem, deštěm, nějakou jako fakt popadá půlka pole, dostaneš jako dopředu, ale dobře se kvalifikovat, což že jo, třeba teďka jako Suzuki a tady tyhle ty týmy to prostě řeší, že jim nejde ta kvalifikace, že to tam prostě jako nedají, a ten, kdo se kvalifikuje dobře, dostane se do Q2 a je na těch prvních příčkách, tak se mu většinou jako ten závod prostě jde líp. Tak ono je to dáno to vyrovnaností toho startovního pole, že jo? Prostě jak jsou ty rozdíly hrozně malý a je kolikrát prostě problém to předjíždění, obzvlášť když máš pomalou motorku na závodní dráti, kde je nejdelší rovinka z celého šampionátu, že jo? Ano. Tak ta kvalifikace je opravdu důležitá, no. No a když už jsme u toho Márqueze, tak ještě si řekneme něco k tomu jeho závodu, nebo jako... Nebo si to necháme jako na odpadlíky. A necháme si ho na odpadlíky, aby se nechal na odpadlíky. Takže jdeme k závodu, jo. Fabio Quartararo,
vypálil rybník všem Ducati. Mm-hmm. Já myslím, že se obecně jako předpokládalo, že Ducati bude no, to se účel... hodně předpokládalo, hodně se o tom mluvilo a v podstatě už tam jako předlešťovali poháry, že jo? No ale v podstatě jako, takhle, nevíme, jak by to bylo s Pekem Baňajou, jo? Ten vypadal velice silně. Ano. Nicméně on byl jeden z těch jezdců, kteří právě nechtěli startovat, nebo respektive nechtěli závodit. A on říká, že měl jako velký problém se soustředit. Jo, na to prostě, když stojíš na tom startovním roštu, po té minutě toho ticha, že jo, a teďka máš prostě vyrazit na cílovou rovinku, kde jedeš 350 km za hodinu a musíš prudce na brzdy, že to nebylo prostě, že se nemohl soustředit. Mm-hmm. A možná i ten vlastně jeho pád z toho vznik, protože on v tom místě byl maličko širší a byl prostě na tom bílém pruhu, respektive na obrubníku, a to byl ten moment, kdy mu to přední kolo ujel. Hmm. Možná to vzniklo z té nesoustředěnosti, možná ne, to teďka nevíme, že jo? Nebo nemůžeme to už zpětně takhle dovodit. Nicméně, kdyby tam zůstal, tak by Quartararovi jako dost zatopil, si myslím. A byl by to krásný souboj, protože ty rozdíly mezi Ducati a tou Yamahou, Ducati, poslední první sektor, že jo? Yamaha druhý, třetí sektor. Vyrovnalo se to a vlastně testali se. Takže ve finále jako pro diváka, pro Ducati to bylo takový, nebo pro Ducati, Ducati to bylo jednoduchý, ty ho prostě předli na rovince, že jo, a pak je musela Yamaha sekat v zatáčkách. Ale zase to dobře koukalo, jakože tam. Jo, bylo tam hodně jako předjíždění. Protože oni museli, i to samý Suzuki, oni museli být v tom druhém a třetím úseku relativně agresivní, aby se prostě předně dostali a udělali si dostatečný rozestup před výjezdem právě na tu cílovou rovinku, aby to tam zase nevrátili hrozně rychle zpátky. Fabiovu excelentnímu závodu, řekněme, předcházela čtvrtá pole position v řadě, takže z Fabia se stává jako celkem regulérní sběratel hodinek Tissot, který dostává vlastně ten, kdo vítězí, a ty body se sčítají a na konci roku dostane nějaký jako M-kový BMW. A vypadá to, že on bude jako nejlepší kvalifikant tohodle roku. A říkal, ale to už řekl po třetí, ale řekl to znova, že v tom Q2 zajel jeho nejlepší kolo jako ever. Jako ever na té dráze? Jako nebo? Ever jako na motorce. Jako ever jako na motorce. Jo. A to už řekl několikrát, takže asi se to pořád jako lepší, budeme mu to věřit. No. Tak to doufám, že nebude už moc dobré, protože už teď to náskok asi nějakých 5 sekund. Ne? A ještě řekl, že věděl, že Pecco Bagnaia byl o 0,2 rychlejší než on. Že jako se obával. A jako teda, já si myslím, že ten Pecco by na to býval měl, kdyby jako nespadl, kdyby nebyl rozhozený. Samozřejmě Ducati v to doufala. A bohužel se to nepodařilo v Mugello. No. Možný to je, nicméně Quartararo a tovární tým Yamahy je teďka tak trochu jako na obláčku. Zase je všechno skvělý, růžový, perfektní balíček, prostě skvělý pocit z předku, akorát jedna chybí ten top speed, ale jinak prostě úžasné, burné. Dokonce si pochvaloval už i ten jejich starting device, jo, tam udělali ještě nějaký změny a teď to prý funguje perfektně. No tak jsou teďka na vlně, že jo. A Ducati měla předchozí vítězství, teďka vyhrál Fabio. Nicméně Fabio byl jako ta jediná Yamaha, která tam trošku jako zazářila. K těm ostatním městům se dostaneme postupně, jak k tomu půjdeme dál. Co bylo zajímavé, tak na druhém místě, po nějakým teda třetím a druhým a přehazování na konci. Ale tohle bychom si mohli jako hloubš trochu rozebrat, protože já jsem to úplně nepochopil. Jo, tak já ti to vysvětlím, jo? No dobře. Já ti to vysvětlím. Závod se dojel tak, že druhej byl Oliveira a za ním byl Mir. Jasně. A oni v poslední zatáčce, oba dva, Oliveira Mir, vyjeli na tu zelenou. No a to nebylo v poslední zatáčce, to bylo zatáčce číslo 5. To bylo v poslední zatáčce. Oni to změřili v poslední zatáčce před startem. A já myslím, že to bylo v zatáčce číslo 5. Nebo to bylo zatáčce. Tak dobře, tak bylo to v posledním kole v nějaký zatáčce. O to, že to bylo v posledním kole, protože když tak, to vyjetí mimo tu dráhu není v posledním kole, tak varování nebo long lap penalty a tak. Už se nedá aplikovat, tak, přesně. Tak a teďka, oni si ale prvně všimli Oliveira, takže mu dali penaltu a sesadili ho na třetí místo, což posunulo Mira na místo druhé. A pak následně potom si všimli, že vlastně Mir vyjel z toho na tu zelenou barvu taky a dali mu penaltu a zase ho za to vrátili na to třetí, že ho jako se sadili o místo níž. Ale oni oba dva vyjeli na stejné místě na ty dráze, ne? No. To bylo no. Úplně stejné místo, úplně stejná zatáčka. No. Takže kdyby si prvně jako všimli jako Mira, tak se sadili Mira o jedno místo, byl by čtvrtý, Zarko by byl třetí. A pak by se sadili jako Oliveira. Ty říkáš o tom, že šlo jenom o to, kdy si toho všimli. Zajímavý, to je zajímavý. Chápeš to? Jako, ano, kdyby to aplikovali, to posunutí těch míst jako jinak? Nebo ano. Nevím, podle čeho se to jako takhle jako to, nebo oba dva měli místo dolů, ne si jenom takhle porodí místo. To
To je jedna z těch hlubokých úvah, kterou nabízí jenom MotoGP Pocket Motokruhářů. Protože borci z Pramaku totiž pak byli na jako race direction, ale prej ne kvůli tomu, aby jako řešili tady tohle, ale chtěli si jenom nechat vysvětlit výklad těch pravidel. Že jako nechtěli to, co jsem tady já teďka zmínil, po race direction, ale chtěli si to nechat jako vysvětlit, proč to teda tak bylo, že si jenom takhle vyprohodili. To teoreticky mohlo být. Čili jako kdyby se změnila časová osa toho rozhodnutí, tak to mohlo dopadnout úplně jako jinak. Nicméně ještě k té totalice číslo 5, teda tam, to je úplně jako idiotský, protože vlastně v ten moment, kdy ty jezdci tam vždycky přejíždí to zelený, tak ta motorka jede rovněž. Jo. To už prostě vždycky nejsi v zatáčce. Ono je to spíš tak, že ten obrubák jim na konci jak kdyby uhne a v momentě, kdy motorka fakt jede rovně, to znamená, že oni už nevyužívají jak kdyby víc tu šířku dráhy, než by mohli, že? Ano, ano. Ale jenom prostě takhle lehce líznou to a hlavně zelený, už takže se pohledem dívají prej do další zatáčky, no, takže tu část ani nevidí. A už to chtěli změnit minulý rok, volali potom, ať to od toho půl metru nebo metr prostě prodlouží, že tam ta motorka nejde prostě stočit. No. Nicméně, díky těmhle dvou penaltám teda závod skončil tak, jak skončil a vlastně podle toho, jak ti jezdci dojeli, takže to ještě bylo takový jako, že se to dejme tomu teda dá jako zkousnout. Tak jako vůči těm městcům to je fér, jo, jako kdyby takhle Zarco získal jako pódium, tak by to bylo spíš jako trapný, nefér, jo, no. Než že by to bylo jako v rámci jako regulí, ale no, dobře. Neutečme od faktu, že Miguel Oliveira a hlavně jako KTM byli na bedně. A taky, že KTM vyrovnala prakticky top speedový rekord Ducati, že jo? 362,4. Pravda, nebo pravda. Nebo kolik zajeli. Ano. KTM totiž přišla s novýma rámama. Ano. Mám takový pocit. Jo. A hned je svět lepší, že jo? Jak Oliveira, tak Binder byli jako vejš. Si mohli borci a jako z Petrona Zemahy za něma zaskočit na návštěvu někdy, že by si tak ráno u kafička třeba jako, tak jako řekli, co se s tím dá dělat. No. No, Oliveira zvolil jako přední tvrdou pneumatiku, protože KTM tady tyhle gumy, že jo, má ráda, nebo ano, vyhovuje jejich jízdnímu stylu, takže on vlastně za začátku nemohl úplně tak extra tlačit, musel počkat trochu, až se ta guma zahřeje, dostane se do tempa, teprve potom jako byl schopný pořádně jet. Řekl takovou zajímavou větu, že náš tým byl celý víkend diskrétní a věděli jsme, že jsme rychlí. To se říká po takhle po druhém místě. Jo. Že vlastně jako všechny překvapil, no. Ale tak jako přeju jim to, hele, Oliveira měl našlápnu to minulý rok, teďka ze začátku se tam ta motorka moc nepoprala, s těma závodama byli vlastně na chvostu, teď jsou na bedně. Pro něj určitě i pro celou KTM jako velice dobrý a povedený víkend. Přesně tak. Na třetím místě teda Mir, to už jsme diskutovali. Ten říkal, že díky tomu crashi toho Jasona nebo smrti respektive, tak měl jako hodně těžký den a moc jako nekomentoval ten závod, nebo možná tam máš jako nějaký komentáře, ale zakončil to tím, že lepší okruhy pro Suzuki právě přicházejí jako na řadu šampionátu. Aby se neopakoval rok 2020. No tak protože Mir je teďka zase pátý v šampionátu a pomaličku polehoučku opět sbírá ty bodíky tak, jak tak. Nenápadně, řekněme. Ano. On je schopný prostě Mir vyhodnotit to, že Oliveiru už nebyl schopný předjet, respektive prostě to riziko by bylo prostě příliš velký a dojel si v klidu prostě pro to třetí místo. Jo. No. To je asi tak jako k jeho týmovému kolegovi se dostaneme až jako v odpadlících, bohužel. Já, oni se tam jako mezi sebou jako docela dost jako sekali, že? To bylo taky příjemný, jako v prostřed závodu. V určitý fázi závodu, kdy místo toho, aby dojížděli, že jo, Oliveiru a tlačili se dopředu, tak si to mezi sebou posílali. To nebylo z taktického hlediska úplně jako ideální. No a Rin tak dopad. Vždycky ty týmy nejvíc trnou, že když se ti tam tesají ti dva jezdci a ještě k tomu tam jde jako o pódium, tak je to samozřejmě těžký a bohužel to tak dopadlo. Rins jako dopadnou, ale on potřebuje, to se dostává do toho koloběhu, jo? Čím víc těch nul máš, tím víc potřebuješ ten dobrý výsledek, tím víc na to tlačíš, jo? Tím víc riskuješ a tím víc spíráš těch nul. No, přesně tak. Ty krásný koloběh. Nicméně těch top 5 jezdců a není tam mezi nimi takovej velký bodový rozdíl, že v podstatě jakýkoliv nedokončení závodu někoho z té vítězné pětice nebo té lídující pětice může znamenat zase totální protočení v tom šampionátu. Takže to, že to tak teďka to někdo jako vede, tak jo, že tam je do 25 bodů a když bys vyhrál, někdo spadne a tak dále, tak to ještě těma kartama může zamíchat. Jako. Rozhodně jako Zarco nepřestal přemýšlet nad tím, že by se mohl stát šampionem. Ne, to Zarco určitě nad tím nepřestal přemýšlet, podle mě Zarco nad tím přemýšlí jako pořád a neustále. Quartararo má náskok 24 bodů, takže to je to, co jsi říkal, ale tak těch závodů ještě není to tolik, že aby se ten bodový rozdíl udělal větší.
Teď dokonce budeme mít 4 závody v 5 týdnech, nebo něco takového, takže budeme natáčet pokeci jeden za druhým. Já už teď nemůžu mluvit. No právě, to budeme dělat příští týden. To byl včera na nelegální party, víš, totiž a nikomu to neříkejte, jo? Ani hygieně. Jsme na 4. místě, Johan Zarco. O jeho brzdném manévru, kdy si zahříval brzdy na začátku, už jsme mluvili. A o tom, že taky využívá to vytažení se za jistýma kvalifikací, jsme taky zmínili. On to popsal jako dark side of our sport, jakože prostě je to věc, kterou si občas jakoby musíš udělat. Jo, abys prostě získal nějakou výhodu nebo se třeba posunul o nějaký to místo. No, prostě Zarco má nejvýše umístěná Ducati. Jo, co bylo zajímavé, tak CEO Ducati Claudio Domenicali, tak on minulý rok, jestli si pamatujete, předminulej, vyhrál Petrucci a pamatujete si, tam byla celá ta Ducati nastoupená, on tam měl ten, padl na ty kolena, řval tam na to vítězství. A zajímavý bylo, že on vlastně v průběhu toho závodu se objevil jako v Zarcově boxu. Mm-hmm. Takže tím ten CEO jako říká, on nebyl u Millera, Bagnaia ten jako spadl. Jasně, Zarco byl nejvýš, no ale prostě byl tam. Tak jezdí na Ducati, tak jako proč? Nejenom to tak jako říkám, ať víte. Jo. Tak ale vytáhli se ho tam, upřímně pořád jako nevím proč, nebo jako kde to vzniklo, že jako Zarco bude dobrý na Ducati, nevím. Ale zatím to vypadá jako úspěšný krok. 5. místo, Brad Binder opět, 2. KTMka v top 5, což je zase díky asi těm změnám na tom rámu. Určitě dobrý výsledek pro Bindra. On je právě ten, co zajel ten top speedový rekord, těch 32,4. No a Brad Binder je taky ten, který byl v kontaktu s Markem Marquezem, že v momentě toho jeho pádu. A oni se žduchli, oni do sebe narazili a Binder mi vystřelil airbag, že jo. Takže on musel celý to kolo s nafouknutým airbagem, než se to prostě vyfoukl dojet. Což není úplně příjemný. To tě nafoukne. V momentě, když se na té motorce nemůžeš moc hejbat a v momentě, kdy na cílové rovince nemůžeš úplně zalehnout. A tak říkáš, že ve 350 km za hodinu ta helma, když jako nejsi zalehlej, to ti jako na ten ksicht to celá fest přiletí. To je, kdyby si zdal prostě pod kombinézu vaťák pod tatovi, jo? A snažil se s tím vůbec nějaký jako rozumný kolo. Až bavíme se tady o závodě jako MotoGP, jo? A krom toho teda Binder prodloužil do roku 24 s KTM, no. Jo, to je zajímavý. Stejně tak jako Miller vlastně minulý týden a po vítězství, že jo, druhým, a tak Ducati to podepsala. Když se chce kýchnout, ale ještě to pořád nepřichází, ale teď to odešlo dobrý. ale Binder je prej jako rádi, no, jako v tom boxu. Jo. Že to je jako fajn kluk a že má rád závodění a oni, že si tam jako jsou taková spokojená. Mají chemii nějakou dobrou a vlastně on jak dokončí ty 3 roky. Ježiš, když jsme u té chemie, jo? No. Tak já no ne. Se bavil s tím, měl nějakou schůzku tajnou určitě v Ženevě. Tajná asi nebyla, protože o tom vím, že jo? Jasně. S tím prezidentem FIMU. No. Snažil se mu tam nějak nakoukat do hlavy, jakože by bylo fajn, aby mu jako prezident FIMU udělal nějaký pardon. Aha. Nebo aby se nějak jako přimluvil, aby ten trest se snížil. Záleží, jestli by ještě... On to jako popsal jako tak, že prostě jako není prostě dobrý pro žádnýho jezdce MotoGP, aby se mohla opakovat situace, která se stala Janonemu, když byl neprávem obviněn kvůli tomu, že prostě snět nějaký to maso tam utrávený, že to se může stát každému. Ty máš mikrofon pod tričkem. Nevadí to? Asi nevadí. Tak. Jak vyprší Bradovi Binderovi ten jeho kontrakt po těch 3 letech, tak to už bude 10. rok s KTM a v tu stejnou dobu vyprší i kontrakt Marku Marquezovi, který před nějakou dobou, asi teda před rokem, podepsal na 4 roky s Hondou. To neříkám, že jako by se tam jako něco mělo dít, nicméně ten rok, pokud teda Mark se nějak jako zvetí a vrátí se do síně slávy jako šampiona, tak to bude jako zajímavý, bude k mání, že? Mark říkal, no. Že není dělaný na to, aby jezdil 15. místa. Ale že, počkej, jak volil ty slova, že obdivuje Rossiho za to, že to zvládá. Jo, tak. Dobrý, co? Chápu. No, na 6. místě Jack Miller, ale on v Mugello jako nikdy nic moc jako nezajel, ne? Jack. Millerovi se tam moc nedařilo, no. To není úplně jako jeho trať. To je pravda. To že je on, pravda. On to 6. místo jako bere celkem jako poho. Mm-hmm. Že ani moc neočekával, jako, že by tam jako zajel nějakou úplně jako mega výsledek. Je Miller je právě jeden z těch jezdců, co dost kritizuje to čekání v těch kvalifikacích. Něco ve stylu, když to dělá 8-násobný mistr světa, tak je to trochu smutný. Tam jako zmínil takhle mezi řádky, že to nedává prostě dobrý příklad. Obzvlášť třeba jako klukům mototrojkách, že, který jsou na tom, ale ti jsou na tom závislí, takže tam je ta situace trochu jiná.
Na sedmém místě Aleš Espargaro, ten celý víkend vypadal, že to dopadne líp a jakože skončí veš a dokonce na začátku toho závodu se pohyboval rychlejš. Nicméně prej se mu zase vrátila ten arm pump. Jo, vytáhli mu a předtím mu tam už v průběhu toho víkendu se to nějak vrátil, jasně. A vypadalo to, že všechno po a průběhu toho víkendu si začíná mít problém, začala ta ruka zase bolet a prej mu z toho vytáhli snad nějakou půl litrovku vody nebo něčeho jako v průběhu. Že to nebylo úplně ideální, ta situace. A ještě teda ze začátku závodu, když říkali, že se pohyboval relativně vysoko, jo? Nebo jako vpředu. No, on tam měl nějaký problém s motorem snad. On říkal, že právě pocítil jako snížený výkon, no. Proto ze začátku jako nemohl jako jet úplně. Aha. Nebo se propad hnedka po tom startu, to nebylo úplně ideální. No. Nicméně na to, že Aprili by můželo taky nemělo teoreticky sedět zase jenom kvůli té dlouhé rovince. Jo? Takže jinak ve finále je to trať v těch druhým a třetím sektoru, kdy jsou právě dlouhý, rychlý zatáčky v náklonu, který naopak, že jo, Aprilie, Suzuki, Yamaha jako extrémně se dějí, takže tam musí prostě člověk porovnat tu dlouhou rovinku vůči sérii těch zatáček. Nicméně ve finále se to asi docela dost smazalo, když se tak jako podíváme na ty výsledky, no. No, ten arm pump zase přitáhl to téma toho, že byť ti nejvysportovanější jako jezdci v tom poli, což Espargaro určitě je, ten tráví na kole jako 1000 km týdně, tak prostě dává jim to zabrat ta mašina. Je to jako, prostě je to hodně a mají ty problémy jako ti nejlepší z nich a objevuje se to celkem často. Maverick Vinales, 8. místo. Ty jsi říkal, že v kvalifikaci málem zajel pole position. Ano. A typicky v závodě zase zajel nic. Protože byl naštvaný a byl jako deklasovaný z toho, co se mu stalo v té Q1. Takže byl pole position. On měl jako, ano, byl to nejrychlejší čas jako v té kvalifikaci, jako to ukazovali ty předpovědi a měl se dostat do Q2. Jo, to ještě otázka, jak by to dopadlo, ale tam se vlastně nedostal, protože se nechal Mark Marquez za ním vytáhnout a dostal se do Q2, která se mu potom nepodařila. Nicméně Vinales s tím prostě... Tak, a kde teďka najdeme to vysvětlení v tom, že Quartararo extrémně první a naopak ostatní Yamahy, jak to Vinales, tak Morbidelli, tak Valentino Rossi, byl jako dost jako tragický. Obyčejně vždycky aspoň ten jeden se s tím kvartíkem byl schopný dopředu vytáhnout. Ať už to byl Vinales, nebo to byl Morbidelli, ale teďka to bylo fakt hodně jednostranné. Vždycky to byla dvojice, no? My víme, kde je zakopaný pes, nebo vykopaný u Morbidelliho. Tak u Morbidelliho to víme, ten má starou motorku. Tam u toho může zase Marquezu, to zase můžeš, jo. Marquez tam ještě vyšachoval v závodě. No, jako začíná to tak bejt, no. Těžko získané sympatie teďka jako odplouvají do věčných lovišť. No nic, no. A třeba se mu to ještě někdy povede. Až bude třeba zajíždět zase ty Marquez, někdy ty 15. místa, až bude tam zůstávat, tak se můžeme cenit za to, že to jako zvládá. Tak, psychicky. Tak. Ty 15. místa. Deváté místo Danilo Petrucci. Celkem asi jako dobrý výsledek na to, že byl teďka zvyklý jezdit vzadu. Úplně. No jako na suchu super výsledek, že jo? No, no. Ale říkal, že se cítil dirty, jakože špinavý, jako no, z hlediska té smrti toho Jasona, jako tím, že jel, jako jo. A tak se furt kolem toho jako tak motáme. Pojďme k něčemu veselějšímu. Valentino Rossi dojel konečně na bodech. Top ten, přátelé, top ten. Samozřejmě nahrálo k tomu jako několik věcí, ale jak víme, tak to bylo teďka poprvé, co se mohlo trošičku projevit to, že něco našli v tom Jerez testu. Já tu mám napsaný píský konec u něj. Píský konec? U Rossiho, no. Ne. Kamo, co zase našli, prosím tě? Když kvalifikaci byly na 20. Hele, fakta. Na začátku sezóny prostě to bylo špatný, kdy Rossi dojížděl a kvalifikoval se jako na skoro úplně posledních místech. Teď byl poslední, teda předposlední. V Jerezu? No nebyl, byl 10. No ale v kvalifikaci. 17. Jo, to jo. Hmm. Neříkám, že ne. Kvalda mu nikdy nešla, ani v dobách největší slávy mu moc nešla kvalda. On jako pole positions nikdy jako tohle, většinou z třetího, čtvrtého místa. Jo, ale pojďme dál. Byl teda na konci, pak byl test v Jerezu, po velké ceně v Jerezu a něco našli. Trošičku jako zrychlili. Trošičku. Neříkám, že se přiblížili jako do topu, ale prostě něco našli. Pak přišlo Le Mans a pršelo, tam to nemohli ukázat, že něco našli. No. No a teď přišlo Mugello, kde teda Rossi má jako hodně naježděno, bylo teplo, nebyly žádné jako špatné podmínky, přispěli k tomu nějaké jako náhodičky, ale on tu pace, tu rychlost měl jako dobrou na začátku závodu, akorát říkal, že se tam trošku zamíchal právě s Vinalesem a pak skončil mezi Lecuonou a Pirem a toho zpomalilo, ztratil tu skupinku před ním, no a pak se tady můžeme divit, že jako to nevyšlo na to pódium, že jo.
No a když teda něco našli jako v Le Mans nebo co a začali s tím nastavením v průběhu toho závodního výkonu z Le Mans a vůbec to nefungovalo, tak teda nevím, co teda našli, že se museli úplně jiným směrem. No našli to, co právě pomohlo k tomu 10. místu tenhle ten závod. Nemůžu zastavit ani změnit směr. Říká, jo? Mhm. Jo. Já jsem slyšel, že se mu hůř brzdilo na těch, na tam, kde to byly jako hrbolky. No. Což je jako logický, že jo? Takže bychom mohli ještě okomentovat. Já to nepřiznám, že jako Rossi, že zdají mohli... pískáme nějaký konec nebo něco takového. Takže bychom mohli ještě okomentovat ten jeho design. Přijel by? Dělo. Jo, to bylo takhle, já jsem myslel, že tam bylo něco jako jiného. On měl tam krávu, že jo? No. To bylo takhle, jako jo? To bylo takhle, a ještě tam byla nějaký citát jako z nějaký písničky, ale to jsem vůbec nepochopil, o co šlo. To už je nějaký hluboký italský humor, který mu my úplně zase tak nerozumíme, že jo? No, ale teďka tam bylo za chápu. Hele, solidní výsledek, 10. místo, necháme to bejt, jo? 11. místo Iker Lecuona. No vůbec ty to nechceš nechat. Když tak rychle jsi schopný najít ty sympatie jak Marquezovi, jak jako dlouho bude trvat, než ztratíš všechny grosy. No nikdy. No, to nepůjde vymazat, že jo? Dobře. 12. místě Iker Lecuona, no. Super. Dál. Další z KTMky. No na 12. místě Paul Espargaro na Hondě. Tam to špatný. Bylo nějaký jako špatný. O něm se ani nepsalo. No. Jako v podstatě neštěkl po něm ani italský pes. Ne. Ne, já jsem furt jako myslel, že na Kami zase mohl být jako černý. No, on byl top Honda, než spadl. Černý kůň, že jo, no a zase to zahodil, no, to je tak jaké divoké s ním. Chudák to je, začalo mi být líto. Protože když si tak vezmeš, tak ti v uvozovkách neúplní favoriti už si nějaký to svoje mističko na pódiu našli jednou za čas, tak na Kagami jeden jako z mála, který furt nic, že? No, no. A Paul Espargaro teda proklamoval silné věci na začátku sezóny, že jako on nemá na mysli nic jiného než jako vyhrávat, že teď teda jako má tu motorku. To tam ještě pokračovalo v nějakých těch dalších závodech, ale ty výsledky tomu nenapovídají. Ne, ne. Ale s tou motorkou teďka nezajíždí ani Mark, že jo? Ani Mark. A Mark taky říká, že teďka je sezóna jako překlenovací. Jako, jo. Musí to takhle teda jezdit, aby vyvinuli tu motorku pro ten další rok zase, aby to bylo. On se musí vycentralizovat, harmonizovat. On se musí harmonizovat. Majit se, no. Chápu. Majit se. Jako vrátit se zpátky do svého mindsetu z roku 2015. No. Na 13. místě Mikel Pirro. Abych ti pravdu řekl, já ani nevím, jak ten týpek vypadá. Já taky nevím, jak ten týpek vypadá. Ale musí být velice dobrý testovací jezdec, protože tohle s divokou kartou domů dělá už má jako... Po několikátý. Jo. To tak nebyl poslední, což na divokou kartu je docela dobrý, tuhle tu roli většinou. Ježíš Maria, jako Brádl a podobně. Jako zajezdil vždycky celkem slušně, jako když byl jako divoká karta a musíme najet až tam. Až tam. Chápu. Alex Marquez, 14. místo. Člověče, po něm taky jako nějak jako novináři netouží, tam je to, myslíš, že to je takový pomalej konec, ho jako v Hondě? No já jsem to tady jednou zmiňoval, jakože si myslím, že to nikam dál už moc jako nepovede s ním. Tak dobře, vem si, jo, tak kdyby teda skončil u Hondy, tak kdo by si ho vzal? Jestli to není jako, jestli ten jeho jako jezdický výkon není nějaký jako ten obecný smutek v rodině Marquezu, jo? Že se jako nedaří Markovi, jestli ho to nestahuje sebou. Oni jsou takový jako si blízcí, takže jako, hele, brácha nejede, já taky nejedu. Ale víš, když brácha nejela, tak on zajel pódium. No to je pravda. No tak jsme tady od toho, aby jsme sem tam dali nějakou jako tezi a pak se tady nad ní jako analyticky zamýšleli a přišli jako s nějakým výsledkem. No. Ve veřejném prostoru jako se rosto. Tak nám to třeba okomentujte. Savadori, no, to bych zase chtěl, aby trochu pršelo, takže jinak asi se od něho nemůžeme, jako nedočkáme. No a Franco Morbidelli, no tak Ježíš, prostě... Ježiš, to je mě líto, ten se tam... No nicméně, to co vlastně se stalo s tím... zase Zarco, že jo? Jako on... Byl to Zarco? Kdy? Co? No jak on vyjel z té dráhy. Morbidelli? No. To byl Marquez. Byl Marquez, jo, pardon. To byla zase špatná teze. Úplně zaslepený tím tou náklonností. Já jsem chtěl říct, no ne, že byl u toho, že jo, u toho velkého crashe v tom Rakousku minulý rok, jak tam přelítla ta motorka nad něma, tak jsem to chtěl spojit, ale měl jsem zastřenou mysl, omlouvám se. Nevadí, byl Marquez. Se neděje, dej si ještě highsidera, to tě zase probudí a bude hlava fungovat, tak jak má. No, Morbidelli měl zkažený závod, jo, protože se musel vyhnout padajícímu Marku Marquezi, aby ho jako netrefil, nepřijel, tak prostě musel vjet úplně ven z dráhy a ten moment pro ně závod prakticky skončil, protože byť jako dotahoval, tak na lépe než 16. nebudované místo se to nepodařilo, to znamená druhá nula po sobě, to znamená třetí nula celkově tenhle šampion, tuhle sezónu a
On jako, jak ty už zmínil, dva roky stará Yamaha, třeba FP3, protože jsem viděl FP3, top speedy, suverénně poslední se ztrátou na první místo 22 km za hodinu. No, že samozřejmě on teďka chudák, tím, že jako se teda tam teďka jako 22 zamotal. 22 km za hodinu. No já to chápu, to je hodně, to je hodně. Jo, že jako on vlastně na začátku, když byl jako na pódiích, na začátku této sezóny, tak říkal, hele, já mám tu nejhorší motorku, ale stejně jako zaježdím výsledky, Yamaha udělala chybu, měl bych být v továrním týmu nebo mít tovární motorku, blablabla. Nicméně, když on bude zajíždět tohle, byť to není jako úplně jeho vina a někam se zamotá, tak to může být takový ten, a ty jsi to říkal jednou, že on se může stát obětí tady tohodle jako... Jak to říct, ty nespravedlnosti v MotoGP, jo. Kdy jako máš talent, ale prostě tolikrát po sobě to nevíde, že se tam prostě nikdy nezachytí. Prostě nejseš ve správný moment na správném místě, nebo to všechno se tak dohromady správně nesloží, no. No, no. Bohužel. Ale teda koleno má cajku, to už jako pohod. Jo, to vyřešil. Takže ho netrápí. Pomotali Amerikou a jedou. Luca Marini na posledním místě, to pozitivní, co bych tomu řekl, tak on měl nejkrásnější motorku. Oni to stříkli do italské vlajky, nevím, jestli jsi to zaznamenal, on nebyl tam moc vidět, protože ten konec tam většinou moc kamery na to, ale to teda byla nádhera. Motorka pěkná, nicméně tu zadní pneumatiku, co tam nazuli, asi ta nebyla asi úplně OK. Jestli mu tam oni nenechali, já jsem si všimnul, že oni když třeba zahřívají motorky v boxu, jo, jak to vytlačejí a zahřívají motorku, tak oni to na tu chvilku, což si vezmeš jako kolik je to práce, tak oni to na tu chvilku obouvají na jako streetový Micheliny, normálně jako kterou si můžeme koupit i já, protože na tom je vždycky ten vzorek a to je asi pro reklamu. Jestli mu je tam nenechali, víš, jako na ten závod. Je to možný, protože on říkal, že se cítil jako na ledě, že jako prostě to nefungovalo, že jim narovně nebyl schopný vlastně ty rovně. Říká, že to není jejich chyba, to znamená ani ho, ani týmu. A tak zase nějak mezi řádkama jako to svedl na tu pneumatiku. No. Jasně, na co jiného, že jo. No a jsme u odpadlíku. O Nakagamim jsme mluvili a už předtím byla to nejvýše umístěná Honda, než teda spadl v tom závodě, takže měl nejvíc našlápnuto. A k tomu jsme tam už něco říkali. No a pak tam byl ten Alex Rins, no, ten teda... Podle mě už ho to rozhodí jako nevratně teďka, protože jako čtyřikrát po sebe spadl. 4-0 za sebou. 4-0 za sebou, zamkl se mu předek, prej se musí pár na data, že premiér s tím taky problémy nemá. Nevím, čím to bude. Asi rukama, bych řekl. Ale tohle není dobrý směr. Tohle není dobrý směr. A jako bude zajímavý, co s tím ta Suzuki jako na konci sezóny udělá. Jako on není pomalej jezdec. On to rychlost má, naopak, on je velice rychle jezdec. Ale musí k tomu přidat i to dojíždění, jo. Opřed by si to udělal. Nicméně ten tým Suzuki mně nepřipadá, jako tohle se stát v Ducati, tak v podstatě možná náhodně zemřeš někde na výletu v Sicílii nebo něco takového. Suzuki podle mě nebudou takový jako, víš, že oni jsou takový ti dlouhodobí, tam když se pojáš na ty borce v tom boxu, tak mně to připadá, že oni jako, i když ze čtyřech jako spádů po sobě už by mohli začít dělat jako nějaký závěry, které by se jim jako nemuseli líbit, jo, ale že nebudou takový zbrklí jak ty Ducati, tam prostě vyhraješ, máš kontrakt, nevyhraješ, ty jo, příště už musíš, nebo jako jdeš z kola ven, tam v podstatě podle mě tři závody po sobě, když nezajedeš, tak už jsi jako na černý listině, těžko se z ní padá. A ani vítězství Mugellu ti nezachrání prdelu Ducati. Přesně tak. Rince jsme probrali, Bagnaiu jsme taky říkali, proč spad, asi velmi pravděpodobně. Mrzí nás to, protože to fakt mohlo být velice zajímavé. Byl to favorit na závod, jakože. To je jako fakt škoda. No a Marquez, no, tak prostě, co já to mám říct, no. Prý ho ta ruka ještě pořád limituje a na základě dat z loňského roku, který ztrácí jenom tou rukou, to znamená fyzickou nedokonalostí. Nebo tím, že mu chybí ta síla, tady 7/10 na kolo. Jenom tady tímhle. 7/10 na kolo. A že ta motorka se mu teďka pod ním jako hejbe méně než loni. A že to je právě tím, že ji prostě nebere na limit. To komentoval Karel Táborský při naší jako hluboké rozpravě o MotoGP minulý týden, tak on prostě říká, hele, Mark nejede. Řekl to teda i Borosim, ale prostě tam je vidět, že on nejede. S čímž jako asi jako souhlasíme. No. Jenom, Marek že... nejede, jenomže on za každou cenu chce jet a jak říkal, že nechce dojíždět 15. místa, tak pojede furt uvozovka, no, on pojede tušku, kudlu teda na ten jeho současný stav, jenže taky bude padat a bude taky dělat ty blbý stupidní chyby, které dělal teď. Jsme zpátky, nám nastal takový malý technický problémeček s kabelem a to se nám nestává. On už zbýval jenom jako... Vlastně problémy se zvukem se nám stává jenom jednou za 10 let. Přesně tak. Maximálně dvakrát. Nebo třikrát. Příští velká cena je v Katalunii.
na kterou se strašně těší, Quartararo, že to je jeho jako oblíbená trať. Takže, ale většinou, když se nějaký jezdec takhle jako strašně těší, tak to nedopadne, zase tam vyhraje někdo jiný, bla bla bla. Nicméně teď bude hodně MotoGP pokeců, protože nás čekají, jak jsem říkal, 4 velké ceny během 5 týdnů. Není to 5 během 4 týdnů, ne, to by nevycházelo. 4 během 5 týdnů, takže tak to je. A uvidíme se brzy. A závody, počkej, závody je potřeba sledovat správně naladěn a taky správně oblečen. Je to tak, jo, mimochodem. Furt pilej.